recepty, pokud chcete, jestli vám to chutná. Jo? Čau, dobrý den. My jsme se Stánkem veganských ochutnávek tady v Lužánkách a jsme tady proto, že chceme veřejnosti ukázat, že žít vegansky je poměrně jednoduchý. Lidi si tady můžou vyzkoušet veganské jídlo, můžou se zapsat do naší takzvané stánkové výzvy, kde vlastně budou dostávat sérii automatizovaných mailů o veganství, takže to jakoby nekončí tady na stánku, ale pro ně to pokračuje dál. Pokud nám nechcou dát mail, tak my jim dáme aspoň nějaký brožury o veganství a právech zvířat a případně si tady ještě můžou vyzkoušet virtuální realitu z velkochovů Evropské unie. Záleží, co vás zajímá. Tohle je pozadí takzvaných hospodářských zvířat v České republice, proto tady jsme. Pokud se vám líbí to, co tady právě děláme, a chtěli byste nás podpořit, tak můžete dvěma způsobama. Aktuálně, teďka v srpnu 2022, běží fundraisingová kampaň na to, aby jsme tyhle veganské ochutnávky pro veřejnost mohli dělat častěji. A pak je tady ještě jedna možnost, což je úplně nejlepší možnost, stát se naším pravidelným dárcem. Máme transparentní účet, můžete sledovat, jak nakládáme s vašimi penězmi. A pokud vás zajímá, jaký máme další aktivity, tak se podívejte na www.kolektivprozvířata.cz. Čus!